Toto je židlička, která se přizpůsobí věku vašeho dítěte. Dnes vám ukážeme, jak ji složit. Sada obsahuje přední nohy, imbus, 4 matice, 4 krátké šrouby, 4 střední šrouby, 4 dlouhé šrouby, podnožku, zadní nohy, opěradlo, sedačku. Ve verzi jídelní židličky s příslušenstvím v sadě naleznete také omezovač s bezpečnostními pásy, polštář na sedačku, silikonovou podložku, stoleček. A k verzi s lehátkem Calmee je navíc korpus lehátka, nožičky lehátka, základna lehátka, dva vruty, hrazda a hračky. Montáž zahájíme umístěním přední nohy tak, aby byla vidět její hladká část. Do těchto otvorů vložte matice. Zasuňte přední nohu do otvoru zadních nohou a sešroubujte dvěma středně dlouhými šrouby. Stejným způsobem namontujte druhou nohu. Konstrukce by měla být stabilní. Následně namontujte podnožku. Zasuňte ji do vodítek mezi nohami židličky. Nastavte ji do požadované polohy a přišroubujte nejdelšími šrouby. Dál rozložte adaptery lehátka do stran až do kliknutí, otočte lehátko a nasaďte jej na židličku v těchto bodech. Namontujte hrazdu na tuto stranu lehátka a umístěte na ní hračky. Pro sundání lehátka zatáhněte nahoru páčku v těchto bodech po obou stranách. Lehátko lze také používat v nízké verzi. Začněte spojením nožiček se základnou. Vložte je do těchto otvorů vnitřní stranou. Následně vložte vruty do těchto míst a zašroubujte. Správně namontované nohy se nesmějí přetáčet. Následně nasaďte korpus na nohy až do kliknutí. Nejdříve namontujte sedačku. Nezapomeňte, imbusový klíč lze uložit do držáku pod sedačkou. Zasuňte sedačku do těchto vodítek a nastavte je do první polohy. Přišroubujte pomocí šroubu. Následně opěradlo. Vložte jej do těchto otvorů v horní části nohou. Zajistěte je nakonec šrouby. Na sedačku můžete také umístit polštář. Upevněte jej suchými zipy. Hotovo. Pro namontování omezovače s bezpečnostními pásy vložte tyto prvky do otvoru opěradla a následně do otvoru v sedačce. Zkontrolujte, zda je omezovač správně namontovaný. V takové podobě lze používat židličku u velkého stolu. Nezapomeňte uzpůsobit pásy výšce dítěte. Namontujte stoleček. Vložte tyto koncovky sem zhora, následně je přitlačte tak, aby stoleček přiléhal k omezovači. Na stoleček položte podložku ze sady. Po demontáži stolečku a omezovače získáte židličku určenou pro starší dítě. Stoleček demontujete pomocí tlačítka umístěného ve spod. Stiskněte jej a současně zatáhněte stoleček nahoru k sobě. Za účelem demontáže omezovače z pásy stiskněte toto tlačítko. Následně zatáhněte za omezovač nahoru a odpojte jej od sedačky a opěradla. Sejměte také polštář. Teď vám ukážeme, jak se židlička nastavuje. Sedačku můžete nastavit do jedné ze tří hloubek.
Uděláte to pomocí těchto šroubů. Následně zvolte jednu ze čtyř výšek židličky. Podnožku lze také uspůsobit výšce dítěte. Nezapomeňte po každém nastavení přišroubovat prvky pomocí šroubů. Až ji dítě nebude potřebovat, můžete ji odstranit. Židličku, pásy a rameno lehátka lze čistit vlhkým hadříkem. Polštář sedačky, hračky a potah lehátka lze prát v ruce. Pro sundání potahu rozepněte suchý zip pod sedačkou a zip. Podložku lze čistit jemným mycím prostředkem. Lze ji také umýt v myčce na nádobí. To je vše, co musíte vědět o této židličce. Přejeme vám příjemné používání. Kindercraft. Easy with kids.